Ahoj, vítám vás u únorových nákupů. No a nebudem se zdržovat, rovnou začínáme a to první věcí, s kterým mám asi úplně největší radost, kterou jsem si koupila. Už jste ji mohli teda vidět v Closet Confidential tagu a asi už podle krabice poznáváte, je tam teda napsaný Hunter, protože to jsou holinky značky Hunter. Já jsem je právě dostala v takovýhle krásný krabici, takže tady je mám. Já už jsem je teda měla několikrát na sobě, ale chtěla se vám je ukázat v té originální krabici. Takhle teda vypadá, já teda úplně na ně moc nechci žát, protože jsem je zrovna dneska měla na sobě. Já je teď do tohohle počasí nosím úplně pořád, protože jsou právě skvělý, když takhle sněží, je mokro, tak za prvý jsou teplý, já si do nich i dávám takovou tu huňatou teploučkou ponožku. A za druhý právě jsou super do mokra, že prostě vám nepromoknou nohy samozřejmě. Já chápu, že tohle asi nebude úplně šálek čaje každýho, ale mně se teda strašně líbily. Oni dělají fakt jako krásnou nohu a někomu se to může zdát jako holinky někam do lesa nebo někam, prostě já to úplně chápu, ale mně se ty holinky líbí, vybrala jsem si takovou světlé kaky barvu a jsou úplně skvěle pohodlní, fakt můžu jedině doporučit, kupovala jsem je v office shoes. Další věc, kterou vám ukážu, vás asi hodně pobaví a i překvapí a je to tenhle sprcháč v podobě Hulka. Já totiž úplně zbožňuju vlastně Marvel a nejvíc mám ráda Hulka. Já teda teď jsem se začala hodně dívat na X-meny, dívala jsem se vlastně na úplně všechny díly X-menů a tam se mi teda zase moc líbí Wolverine, ale jakmile jsem v obchodě viděla prostě tohle Hulka, tak jsem si říkala, to musí být moje, ono to navíc bylo nějak i zlevněný a takhle můžete odšroubovat to jeho torzo. A takhle uvnitř máte sprchový gel. Já teda co k tomu tak čuchám, tak je to pánský, bohužel, nebo jako asi co se dalo čekat, když je to v podobě Hulka, tak asi si to jako, asi to budou spíš maminky kupovat svým malým synům, ale mně se to prostě líbilo a mám to teď konci jakože spíš na výstavu, než že bych se tím nějak plánovala sprchovat. A schválně mi dejte vědět, jaká je vaše nejoblíbenější postavička z Marvelu. Tak, co jsem vám ještě zapomněla ukázat a co jsem vám chtěla ukázat v beauty novinkách, je tenhle šampon a kondicionér od značky Hems. Já jsem tyhle dva produkty dostala ke spolupráci, k vyzkoušení. Je to právě nějaká řada na zvětšení objemu, takže to pro mě byla jasná volba, protože já většinou používám právě jako šampony a přípravky na vlasy, které dodávají objem, jelikož mám dlouhý a těžký vlasy, takže to má tendenci právě u těch kořínků splihnout. No a musím říct, že používala jsem to, já nevím, 3x, 4x, už jsem si s tím umývala hlavu, že to je super, jsem s tím spokojená, nemám k tomu žádný jako výtky. Zase jako já nejsem až tak náročná na ty šampony, že by mi něco vyloženě jako nevyhovovalo, já prostě používám klasický drogérkový šampony, které jsou i levný, tyhle jsou tuším o něco dražší, já vám dám když tak do popisku videa odkaz, kde se dají zakoupit. Nejsem si úplně jistá, jestli se dají tyhle úplně normálně v drogerce koupit, spíš asi ne. Vlasy opravdu byly po něm takový nadechaný, nebyly slepený, byly vyživený po tom kondicionéru, který jsem si dávala teda hlavně do konečků, takže můžu jedině doporučit. Nesmím zapomenout ani na velký nákup, který jsem udělala v A3 Sportu a to jako, že jsem tam udělala fakt velký nákup, který jsem asi nikdy takhle ve sportu neudělala, ale říkala jsem si, že by to chtělo jako nějaký nový věci na sportování, když budu třeba běhat, nebo chci začít chodit do fitka, takže tady mám nějaké ty věci. Asi jako první vytáhnu tady tu mikinu, kterou jsem vám taky už ukazovala a hodně jste se mě na ní ptali. Je fakt strašně pohodlná, už jsem ji několikrát měla na sobě, tady má vlastně to logo a je taková tmavě šedá, taková žíhaná. Fakt strašně pohodlná, můžu jedině doporučit. Mimochodem všechno, co budu ukazovat, je od značky Nike. Není to, prosím vás, žádná spolupráce, to vůbec ne. Celkově jsem si ale značku Nike moc oblíbila, jak jejich tenisky, jak jejich boty, tak prostě jejich oblečení se mi nejvíc líbí, jak střihově, tak prostě designově, takže proto jsem si to koupila. Mám tady teda další dvoje legíny do sbírky. První jsou takovýhle světle šedý, který mají takovýhle vyvýšený ten pas a mají tady to logo. A druhý jsou teda takhle úplně obyčejně černý. Tady mají teda to bílý logo a ještě takhle
tady na té nohavici mají napsaný bíle Just Do It. Já mám právě úplně stejný takhle v černý i s tím nápisem Just Do It, ale ten nápis je tam černý, takže až tolik nevynikne. Takže se mi tady si líbily, že to tady jde hezky vidět ten nápis. Tak, tahám dál a mám tady tohle tričko, takový tmavě modrý. A je tam napsaný Nike Air, to se mi teda taky moc líbilo. Je takový pohodlný, úplně basic tričko, který se právě bude skvěle nosit třeba k těm legínám nebo pod tu mikču. No a abych měla takovou jako celkovou soupravičku třeba na běhání, tak jsem si k tomu dokoupila i bundičku, takovou šustákovou, která mě už na první pohled zaujala, protože je taková fakt jako, no prostě se mi strašně líbila. Takže vypadá takhle, je taková černošedá, má různý takový jako na sobě vzory, nevím, co to přímo je, asi nic, prostě jenom nějaký takový černý vzory. Zezadu má takhle nápis Nike, ono to asi bude blbě vidět, takže já ji ukážu na sobě. Mně právě i strašně vyhovuje ten střih, který ta bunda má, protože ten spodní lem té bundy je takový volnější, nemá tam žádný pás. A můžete si ho i uvázat a stáhnout si to, pokud by vám tam třeba táhlo nebo by vám byla zima. Ale já právě mám tu zkušenost, že jsem chodila v šustákový bundě, mimochodem i od Nike, taky běhat, jenže měla dole takový pás. A když jsem běhala, tak se mi to vyhrnovalo a mě to strašně znervozňovalo, pořád jsem se to musela stahovat dolů a bylo to prostě nepříjemný, ani se mi to moc nelíbilo, takže proto jsem si vybrala tuhle šustákovou bundu a právě se mi moc líbilo to řešení, který je u toho spodního lemu. No a pár z vás se mě i ptalo, co jsem dostala v téhle taštičce Guess, kterou jsem teda fotila mimochodem na Instagram. A já jsem tuhle taštičku dostala na Valentýna od přítele, ale nebylo to jako asi úplně k Valentýnu, bylo to vlastně, protože přítel byl na soustředění ve Španělsku a chtěl mi dovíst jako nějaký dáreček. Takže jsem dostala tuhle kabelku od Guessu. Já jsem jako hodně váhala, jestli to tady ukazovat nebo ne, protože já se musím přiznat, že vůbec nejsem zvyklá dostávat takhle drahý dárky nebo celkově prostě nějaký jakože dárky, dejme tomu jen tak. Takže já jsem z toho sama byla hrozně překvapená a jako fakt mě to dojalo, že prostě si přítel takhle vzpomněl a chtěl mi udělat radost. Navíc jako řekněme si, že ta kabelka je fakt super a že přítel má super vkus, že fakt vybral strašně pěknou. Já jsem si přiznat, že sama bych si ji třeba asi jako nevybrala, protože já celkově značku Guess úplně nemusím. Ale teď ji nosím skoro pořád, protože je taková sportovně elegantní, takže se hodí třeba k teniskám, ale zároveň si k ní třeba můžu vzít i elegantnější kabát. A ono to udělá takový úplně skvělý celek, že to ucelíte sportovnější tenisky a elegantnější kabát. Navíc, i když vypadá, že je taková malička, tak se do ní vejde celkem dost věcí, takže teď ji fakt strašně ráda nosím. Potom tady mám další dva kosmetické produkty. Jsou to teda produkty od značky Bioderma, což je teda lékárenská kosmetika a asi už tušíte, že to nebude jako nic dekorativního, ale je to teda z řady o péči o pleť, je to teda z řady Sebium, což je tuším řada na problematickou nebo na mastnou pleť, teď si nejsem jistá. A mě právě i jednou doporučovala tuhle řadu moje dermatoložka, když jsem právě u ní už jako před hodně lety byla právě se silným akné, tak mi doporučovala tuhle řadu. A konkrétně mi teda doporučovala tenhle Acne Fluid, což je aktivní fluid na aknózní pokožku, reguluje produkci kožního mazu, předchází vznik akné a vyhlazuje. Já musím tohleto celkem potvrdit, právě mi to, já už jsem to používala a vyhovovalo mi to, takže jsem si to koupila znovu, není to teda úplně nejlevnější, stojí to 409 korun, ale určitě není na škodu investovat do svojí pleti, protože pleť máte jenom jednu a je potřeba o ní pečovat, takže pokud trpíte na občasný akné a pokud máte masnou pokožku, tak bych vám tohle určitě mohla doporučit, jsem s tím spokojená. No a protože mě tam zaujalo ještě tohle, je to Sebium, má to zmatňující fluid na mastnou nebo smíšenou pleť, hydratuje a zmatňuje, tak tohle je vlastně opět takový krém nebo fluid, který si namažete většinou ráno. A tohle je právě super, že ta mastná pokožka by se měla i přesto hydratovat. A tohle je právě ideální krém
tím, že se nemusíte bát, že to není vhodný na vaší pleť, protože některé samozřejmě krémy jsou hydratující, ale nejsou vhodný na mastnou pokožku, ale tenhle na to přímo je. A navíc ale na druhou stranu, když vám to hydratuje, tak vám to nedělá takový ten mastný film, ale zmatní vám to obličej. Já to můžu jedině potvrdit. Opět super věc, stojí to 355 korun, rozhodně super věc, do který investovat. Jo, ještě abych nezapomněla, tak jsem vám tady chtěla ukázat tenhle portrét, který mi namaloval jeden klučina, já teď úplně nevím, jak se přesně jmenoval. Jo, tady je i podepsaný Sherry Lady by Kionelle. Já to asi úplně čtu špatně, tak to se moc omlouvám, ale chtěla jsem vám to tady ukázat, protože jsem to vlastně viděla na Instagramu, kde mě právě tenhle klučina označoval tam, že to právě kreslí, on kreslí takovýhle portréty a různý jako obrázky, a já jsem byla úplně nadšená, protože ještě nikdo mě takhle krásně nenamaloval. Myslím si, že to je fakt hodně realistický, je to vlastně podle jedné fotky, kterou mám na Instagramu, a já jsem z toho byla fakt úplně prostě jako překvapená, nadšená a hrozně se mi to líbilo, takže jsem ho poprosila, jestli bych si tu kresbu nějak mohla jako koupit, a on byl tak strašně hodný, že mi ji poslal jen tak, takže bych chtěla strašně, strašně moc poděkovat. Určitě vám dám jeho profil dolů do popisku videa, abyste se taky mohli mrknout na jeho tvorbu, protože fakt jako je hodně nadaný a já si tohle určitě nechám zarámovat a někam si to pověsím, protože se mi to strašně líbí. A jsme u poslední věci, taštička ze Sephory asi napoví, že to bude nějaká ta kosmetika. A konkrétně je to tahle tvářenka, kterou už jsem já teda zkoušela, protože jsem dostala už vzoreček, tak jsem to zkoušela a hrozně se mi líbilo, jak to vypadá na pleti, a přišlo mi, že se mi to právě hodí k líčení a že se to hodí k mýmu tónu pleti, že mi to dělá takovej zdravej nádech, takový svěží nádech těch tváří. Takže jsem si pořídila i plnou verzi, pokud by někoho zajímalo, tak je to odstín Sweet On You number 5, neboli číslo 5. Je to taková světlounce korálová barvička, možná trošičku do oranžova, do broskvova. No sami asi vidíte, jak to vypadá. Krásně je to pigmentovaný, ne až zase tak moc, že to jako nějak přeženete, to vůbec ne, ale fakt určitě doporučuju. Tak jo, vypadá to, že jsem vám asi ukázala úplně všechno, co jsem si za měsíc únor nakoupila. Doufám, že se vám tyhle nákupy líbily. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se moc krásně. Ahoj!